Máme tady trošku punkovější setup, ale funguje to. Takže jedem. Já jsem začal pít mnohem víc vody, protože jsem se někde dočetl, že když pijete kafe, tak byste měli k tomu pít vodu v poměru 2:1. Takže tohle je půllitrová sklenice, mám jich 5 až 6 za den, teda aspoň když jsem doma, jinak samozřejmě z flašky. No a tyjo, hydratovaný teda rozhodně jsem, akorát nevím, jestli jsem náhodou až moc hydratovaný. Hej, run focus. What should number answer be? 30. Duration. Just to confirm, you wanted 30 minutes? Yes. That's done. Situace je taková, vyfotili jste poměrně dobrou fotku, ale dala by se ještě o trošku zlepšit, trošku posunout na další level. No a co kdybych vám řekl, že můžete změnit třeba oblohu do 30 vteřin. Tohle video bude mega rychlovka, jdeme rovnou na věc. Jako úplně první si teda vyberete tu fotku, na který byste tu oblohu chtěli zaměnit za jinou. Já tady mám fotku tady toho Range, pokud mě sledujete na Instači, tak víte, že jsme ho fotili minulý týden a víte přesně, co to je za Range Rovera. Je to Range Rover Velar SV Autobiography Dynamic. To auto má nějakých 550 koní, je to absolutní nesmysl, supercharged V8 a trhá to hlavy. Jako první, co udělám, je, že vezmu tu RAW fotku a hodím si ji do Lightroomu. Tady si klasicky projedu svoje presety, zjistím, že dvojka nebo jednička jsou nejlepší, v tomhle případě to je dvojka. A ještě si trošku pohrajeme s tím nastavením. Stáhnu highlights, vytáhnu shadows, vytáhnu blacks a trošku stáhnu whites. A ještě trošku posunu to exposure níž. Tak a teď trošku stáhnu dehaze a hnedka vidíte, jak stoupá ten kontrast. Dám tam taky trošku víc clarity a trošku si tady pohraju s tone curve. Stáhnu ještě modrou, protože to auto takhle v realitě není modrý a může to jít do Photoshopu. Takže já kliknu levým a dám edit in Photoshop. Celou fotku jenom hodně rychle zretušuju v tom Photoshopu a dodělám nějaký efekty. Rozhodně tam chci přidat trošku víc sněhu. Ono ten den sněžilo, ale ten sníh prostě na fotce nejde tak hezky zachytit. Přidám tam taky takový light beam z auta. To je věc, kterou vlastně vidíte, když se začne stmívat, když je blue hour, ale tím foťákem to tak nejde hezky zachytit. Takže máme sníh, light beams a ještě přidám trošku kouře k výfuku. Jsou to takový malinký detaily. Na první pohled si jich asi vůbec nevšimnete na té fotce, ale jsou to právě ty detaily, které tu fotku dělají tak nějak kompletní a tak hezký jako zabalí. Ještě ten sníh lehce vymaskuju, přidám trošku motion blur, Gaussian blur a máme hotovo. Tak a teď přijde na řadu ta část, na kterou čekáte. Sky replacement. Já funkce ve Photoshopu znám nebo vím, co tam je, ale nikdy nevím, v jakých těch tabs se to skrývá. To znamená, že já vždycky jdu jenom tady do help, tam napíšu, co přesně potřebuju a dám enter. V tomhle případě to je sky replacement. Tady mi to vyjede, rozkliknu si to a tady už máte na výběr. Ta funkce je poměrně rychlá, trvá to fakt asi 2-3 vteřiny, než to Photoshop všechno sám vymaskuje a spočítá a zkalkuluje. Je to úplný psycho, ale je to jedna z těch hlavních věcí, co technologie v dnešní době nabízí a to je úspora vašeho času. Vy když si to tady nahoře rozkliknete, tak vidíte, co máte na výběr. Adobe už tam on default nějaký ty oblohy vlastně vám poskytuje, ale vy si tam můžete naházet i cokoliv vlastního. Takže já si můžu vyzkoušet třeba tady ten sunset, a nebo na druhou stranu jenom zataženo, to se mi docela líbí, to tam sedí do té fotky a vypadá to poměrně i reálně. No ale chtěl bych asi, aby to mělo i trošku barvy. Vy můžete udělat double sky replacement. Takže vy tam dáte jedno sky replacement, dejme tomu, že já si tam dám tady to zataženo a na to druhý si dám tady ten sunset. Tady na tom sundám trošku opacity a vidíte, jak krásně tam vzadu vyniká trošku tý oranžový. Působí to pořád reálně, protože je zataženo a sněží, ale na druhou stranu ta fotka má trošku víc dynamičnosti a trošku víc dramatičnosti. A když tam budu chtít dát nějakou vlastní fotku, tak tady dáme to plusko a vyberu si třeba tady tu jedničku, počkám 2 vteřiny a budu tam mít hory v pozadí. Řekněme, že tam ale nechcete hory, chcete tam dramatický sunset, ale svoji fotku, kliknete zase klasicky plus, vyberete si fotku, kterou tam chcete, počkáte 2 vteřiny a je to hotový. S tím nebem samozřejmě můžete pak následovně trošku manipulovat. S těma sliders doporučuji si trošku pohrát, abyste zjistili, jaký slider co dělá, po případě co ovlivňujete. Já si tam nechám tu zataženou oblohu, přidám trošku dramatický sunset, uberu právě tu opacity, abych měl trošku barev v pozadí a nechám to takhle. Takže takhle ta fotka vypadala předtím a takhle potom.
No, a to už je pro dnešek všechno. A já doufám, že vám to nějak pomohlo. Mě to docela donutilo se zamyslet nad mojí workflow. Začal jsem si mnohem víc fotit jenom oblohy samotný, který pak můžu právě používat na té sky replacement. Jestli mě znáte, tak víte, že já strašně nerad photoshopuju věci, ale někdy je to nutný. A taky si myslím, že když to tu fotku vytáhne z osmičky na devítku, 9,5, 10, tak proč ne? Jasně, chápu. Je tam hodně tenká hranice mezi manipulací fotky, se kterou hodně lidí nesouhlasí, a úpravou té fotky. A já jsem pro úpravy. To znamená, že když vyfotím nějakou hezkou fotku, ale třeba mi tam vadí, já nevím, sloup s osvětlením, tak je jasný, že ho prostě odendám. Tak a to je pro dnešek opravdu všechno. Nepřežeňte to s tou funkcí a my se vidíme příště. Mějte se krásně, zatím. Čau.